Takže ahoj lidi, vítám vás u dnešního videa. Dneska tu máme zase další video na reagování na vaše manga kolekce. Tady to mám hrozně rád a těším se, až uvidím vaše manga kolekce. Teďka jsem si trošku prohlídl, kdo tam bude a bude to pěkně zajímavý dneska. Tak se máte na co těšit. Tak jdeme rovnou na to. Teďka minule jsme skončili u Fumiho a ten měl úžasnou kolekci a stále má. A teďka tu máme Chibiho. Čau Chibi, nevím, jestli jsi kluk nebo holka, ale teďka se podíváme na tvoji kolekci. Takže začneme tady, máš tady All You Need Is Skill, stačí jen zabíjet, to doporučuju všem. Je to hodně dobrý single volume, i když to jsou jakoby dvě volumka, ale to pro mě skvělý, já jsem tomu dal 8 z 10 a na začátek úplná klasika. Potom Atelier špičatých klobouků, hodně lidí to má rádo, ale mně se do toho moc nechce, nevím proč. Nemám rád moc čáry a kouzla. The Girl From The Other Side, mám na to recenzi, můžete se na to podívat, to je skvělá série, ale bude teďka vycházet deluxe edice, takže já už dál kupovat nebudu v singlech a budu kupovat tu deluxe edici, která pro mě bude úplně nádherná. Další je tady Čarodějová nevěsta. To je jedna z dalších sérií, které budu kupovat v češtině. Hodně mě to zajímá a hodně lidi mi psali, že to koupím. Potom Promise Neverland v češtině, v angličtině. Pěkný. Nevím, proč to takhle divně sbíráš. Asi to bylo v češtině jenom do 11. volumka a pokračoval si dál v angličtině. Ale mi se do toho vůbec nechce, já jsem slyšel jenom hate na konec. Nevím, jestli manga je lepší, ale asi jo, ale prej anime je hroznej trash. Dál tady je Balzamovač, dobrá série v češtině, ale nevím, jestli už out of print. Upíří polipky neznám, Tale of the Moon, nějaký shoujo. The God's Light, skvělý single volume, určitě si ho kupte, je to hodně dobrý. Podle mě tak 7,5 z 10. Taky prostě super na začátek. Happiness, super Shuzo Oshimi, skvělá upíří manga, určitě dokup zbytek. Potom Sweet and Soap, budu teďka čekat na boxset, to je jedna z mang, který chci strašně moc a strašně moc se na ní těším, až to vyjde. Hrozně mě to zajímá. Je to o holce, která prostě se potí a stydí se za to a ten kluk a pracují spolu s tím klukem, chlapem v nějaký farmaceutický firmě a dělají tam nějaký prostě voňavky a on má rád její pot, nevím, je to nějaký divný, ale je to dobrá dospělá romantika. Potom Land of the Lusters, to budu teďka kupovat, chtěl bych koupit první tři volumka, zkusím to a hodně mě to zajímá. Prej to masterpiece, říkal mi to kamarád, který viděl anime a to je prej se CGI. Potom The Flowers of Evil, fakt skvělej taste máš, cením to. The Flowers of Evil, to všem doporučuju, už Shuzo Oshimi, jsou to jenom 4 omnibusy, nejsou ani moc out of stock, takže to se nějak dá i koupit. A je to i v dobré cenové relaci. Tak moc pěkná sbírka, jedeme dál, dále tady Haku. Ten má fakt velkou sbírku a hodně kupuje a já bych se nedělal, kdyby mě za chvíli předběhl v počtu volumek. Tak, jdeme se podívat na tvoji kolekci. Máš tady Yuna of the Haunted Hot Springs. To mě hodně zajímalo, chtěl jsem to koupit, ale pak jsem si řekl, že neměl to nějaký velký hodnocení, že si to nekoupím. Takže řekni mi, jaký to je, docela mě to zajímá. Potom je tady nějaký smoke. To nepřečtu, to je divný, nevím, neznám. Potom tady máš The Case Study of Vanitas, to hodně lidí se snaží sbírat, protože je to furt out of stock. Nějaký upíři, teďka vyšlo anime, ale moc mě to nezajímá. Viděl jsem nějaký scény z anime a podle mě to takový edgy nevím, prostě se mi to nelíbilo. Sorry všem, kteří to milujou, ale protože je to dobrý. Potom Nyan Keys, to podle mě od tebe koupil teďka Jacobra, jsem viděl na Instagramu, takže hustý, ale fakt jsem to nikdy neviděl jenom u tebe, a u Jacobra. My Hero, klasika, Tokyo Ghoul. Už chci koupit ty boxety, ale prostě jsou furt out of stock. A nebo za moc velkou cenu, takže si jenom počkám. Ještě ty máš nějaký pěkný figurky. Takže vidím, že jsi těžký Demon Slayer fan. Já to moc nemusím. Teďka jsem dokoukal film, protože já jsem koukal film asi ve 2 ráno. A ve 3 jsem to vypnul přímo před tím fightem Akaza proti tomu ohnivýmu. A bylo to dobrý. Ten konec se mi líbil. Asi zkusím i druhou sérii, protože ta animace je boží. I když mě story moc nebaví a ty postavy taky moc ne. Ale moc pěkná sbírka figurek, kolik to musí stát, fakt nevím. Já bych chtěl hrozně kupovat figurky, ale nechci do toho dávat ty peníze, já si radši za to koupím tu mangu. Ale někdy si nějakou figurku určitě pořídím. Tak co tu tady máš dál? No, ty to máš fakt hodně. Takže, teďka tady máme figurka Sasukeho, moc pěkná, to bych chtěl. Figurka Boruta a Sakury, to už je horší. Potom je tady Haku, když se jmenuješ Haku. Akira single v češtině, koukal jsem na něj, je to fajn, můžete si to koupit, podpoříte český vydavatele. The Greyman v japonštině, chtěl jsem to tebe koupit, ale zatím ještě neumím japonsky a ještě dlouho nebudu umět. Potom neznám, to je
nějaká ecchi asi manga, potom Demon Slayer v češtině, pěkný. A Monster Musume Volume 2. Teďka jsem na to koukal ve všem vyšlištu a uvidím, možná si to někdy koupím, je to prostě ecchi manga. Potom tady máš ještě dále v češtině Zemi nezemě, jasný. Naruto, pěkný v češtině a Bleach v češtině. To taky pěkně sbíráš v češtině, zajímavý. Fire Force, tady vidím hnedka. Mám rád hodně anime, i když to není jako něco úplně dokonalého, ale anime mám rád. Co tady pak máš? Neznám a One Punch Man. Chtěl bych taky kupovat. Někdy v angličtině a kupuju v češtině. Potom tady máš Case of Eden. Ten jsem mohl koupit, ale nakonec jsem to neudělal. Moc mě to jako nezaujalo, ten příběh. Gangsta, to mě docela zajímá, to mě možná někdy začnu sbírat a nevím moc, o čem to je. Potom How to... nepřečtu to, ale neznám to, to bude nějaká cute romantiárna, takže napiš mi, jak se to jmenuje, určitě se na to podívám. A Is it wrong to try to pick up girls in a dungeon? To je prej hodně dobrá light novela, mangu neznám a viděl jsem jen anime jakože, takže to anime si možná kouknu, nechce se mi moc číst light novela. Jedeme dál, takže máš tady další poličku. Spirála v češtině, super. Teďka jsem ji přečet, mluvil jsem o tom ve svém reading logu. Až tolik mě to nezaujalo, určitě to není masterpiece. Inuyasha Visbig, to, do toho se asi nikdy nepustím, ale ty Visbigy některý, ty jsou dostupný, jsou fakt levný, klidně za 300. Erased, 1-3, to není kompletní. Parasite. Teďka bude vycházet full color verze. Měl jsem koupit teďka singly, ale nakonec jsem to neudělal a budu kupovat tu barevnou verzi, protože to vypadá fakt zajímavě a určitě chci vidět, jak to bude vybarvený. A artworku toho, je to hodně stará manga, artworku toho bude taky zajímavě. Potom tady máš, co to je, Uzaki-chan, to jsem teďka viděl, se prodával na Aukru, takže asi si to nekupoval kvůli tomu, že už to máš, zajímavý. Doporučoval mi to brácha jako anime. Potom No Game No Life, to je prej hrozně těžký na sbírání, no taky máš jenom 1, 2, 6. A tady to nevidím. Potom tady máš Pokémon Box Set. Četl si to? Já jsem ještě neviděl nikoho, kdo by to čet. Potom tady je nějaká manga od Verticalu. Nějaký Secret Beasts. Neznám. V životě jsem o tom neslyšel, je hustý, že to máš. Potom Kill Me, Kiss Me. Taky neznám. Fly High. To jsem viděl, to je Out of Print série v češtině. Polipky, Labyrint. A potom tady prostě sbíráš nějaký mangy v češtině. To bylo tvé jméno. Strašná manga. Prostě radši si koukněte ten film, ten je fakt skvělej. Potom tady máš, moc pěkný, 20th Century Boys 1 až 7. Musím to dozbírat, čekám na nějaký slevičky, nějaký volumka jsem kupoval za 300, některý za 5 kilo, takže už mám 4. Takže to teďka budu se snažit dozbírat, čtu Monster od Naoki Urasawy. Ryby, podle mě lepší jak Uzumaki, bavilo mi to o dost víc. Skrýš, je to fajn. V češtině, v angličtině to není, takže to je zajímavý. Potom ty máš Cutie Honey. To neznám, ale u někoho jsem to už viděl. Zajímám, jestli si to čet, o čem to je a vůbec co to je, protože to vypadá zajímavě. Alita v češtině, pěkný, ale kupovat to asi nikdy nebudu, moc mě to nezajímá. Nijigahara Holograph. Mám teďka já, děkuji ti moc, doufám, že už si začal číst Rosario Vampire Box Set. Mě to prostě nechytlo, ale jsem hrozně moc rád, že jsi mi to vyměnil za Nijigahara Holograph. Potom Nausicaa. Toto se taky musím pustit, to je prostě, to, tyhle dvě volumka obří, mají v sobě 7 volumů, to se bude číst jako fakt hustě. Pokračujeme dál, potom tady máš něco, co jsem od tebe chtěl koupit, ale já si radši počkám, až to koupím za nižší cenu, až to bude zase in stock. Ale to známe i Shonen, který prostě bude zase v printu, a to je Yu Yu Hakusho, určitě to budu kupovat, uvidím, koupím nějaký teďka volumka, který budou dostupný a nějak to budu kompletovat. Berserk volum 5, určitě bys měl pokračovat ve sbírání Berserka. Fairy Tail. Slyšel jsem jenom špatné věci o tom, takže to sbírat nebudu. Potom neznám, Made in Abyss. Koukám s kámošem anime, Bloodlust, hustý, že to máš, jsem ještě neviděl u nikoho. A Food Wars, to je taky docela ecchi manga. Potom tady máme další, máš tady docela ecchi postavičky, snad z toho nebude problém. Máš tady Ranma One Half, to jsem prodával dvě volumka, tak nevím, jestli to jsou tyhle ty volumka, který ti prodal třeba Krop, který jsem mu prodal. Fujigi Yugi, nebo Yujigi Yugi, to jsem taky prodával Kropovi, takže tyhle ty dvě mangy ti prodal on. Tak třeba na tom něco trhnul. Noragami, moc mě nebavilo anime. Mob Psycho. One Punch Man mě bavil o dost víc. Viděl jsem první sérii anime a fakt mě to nebavilo. Sorry všem, kteří to milují, protože je to masterpiece, ale prostě to není pro mě.
Pro tady jsou nějaký single volumy, které tady můžeme vidět, třeba Haikyuu, My Hero Academia, Fullmetal, je to něco zajímavého. Jsou tady i docela neznámý série, které prostě neznám. A jo, Orange, to je zajímavá série, viděl jsem anime a hodně mi to bavilo. Podle mě to někdy koupím a přečtu to ještě v manga verzi. Další, to bude, celý tady to video bude jenom o tvý kolekci, tak snad si jdeme ještě něco. Konosuba, super, Chainsaw Man, zajímavý. Nevím, proč tady máš One Piece 2, dvě volnka a One Piece Omnibus. Kup ten box set prostě, počkej si na něj. Horimiya, The Way of the House Husband, Vinland, Tomie. To je fakt masakr, to máš strašně moc. Vidím tady ještě Haikyuu, Black Clover, pokud tě to nebude bavit, já ho teď čtu a chtěl bych ho někdy koupit i ve fyzické formě, pokud tě to nebude bavit, tak mi ho klidně prodej, já ho klidně koupím. Vagabond, to je myslím, že ve španělštině. A poslední, co tady máš, je Eden Zero, to bych někdy chtěl zkusit. Je to od autora, který udělal Rave Master a Fairy Tail a Prey, to je od něj nejlepší série. A potom The Rising of the Shield Hero, anime mě docela bavilo, ale jako není to nic extra podle mě. Lidi z toho dělají moc velký jako halo a je to nějaký dokonalý. A Misko Yabayashi, viděl jsem anime, je to hodně dobrý oddechový anime. Takže manga bude úplně to samý. Jdeme na další velkou sbírku a zdravím Clarian. Tvoji sbírku jsem párkrát viděl a máš jí moc pěknou, máš tady docela klasiky a hodně Josei, myslím. Vidím, že ty máš Oyasumi Punpun, že jsi to úspěšně dozbírala, ale ještě si to podle mě nečetla, tak už to přečti. Solanin, skvělý single od Inuyasana. Planetes, to budu teďka někdy kupovat. Mně se tady ta verze líbí, tak asi koupím tady tu verzi. Paradise Kiss, Josei, Omnibus, jak Piase, je to fakt obří. Nějaký japonský volumka a Spy Family, nějaký BL vidím, nic pro mě bohužel. Ouran, High School, House Club, box set, pěkný, taky ho mám. One Piece, druhý box set, skvělý. Yona of the Dawn, já nevím, jak se to čte, ale tady to si dlouho kompletovala. A je to shoujo beat, takže nějaká romantika, nějaká historie. Potom bohužel tyhle série nepřečtu, vidím tady Out Dreams at Dual, nebo nepřečtu toho, sorry. A bohužel máš asi horší foťák, takže nemůžu všechno přečíst. Takže vydedukuju z toho, co si pamatuju. Maison Ikoku, taky Josei, myslím. Tady to je knihomolka, to má ráda rolnička, takže někdy bych to chtěl zkusit v anime verzi. Vidím tady kategorii nuly, ale to je všechno, co z toho přečtu. Fakt se ti omlouvám. Jo, super, ty jsi to tady ještě vyfotila potom podrobněji, takže i tak tyhle ty série prostě neznám, že to vynecháme, ale tady něco myslím, že znám. Země, nezemě, nevím no. Japonský volumka, kategorie nuly, máš to kompletní, tak třeba to někdy prodáš za vyšší cenu. Spirál od Junji Ita, to je docela flex, že to máš v češtině. Líbání zakázáno, to jsem chtěl koupit v angličtině, takže to stane někdy seženu. Kotlai a Takeru, to mě docela zajímá, říkal jsem, že to je docela dobrý. Takže to byla další sbírka, ještě stihneme snad dvě. A ukončím tady to video, aby nebylo moc dlouhý a střídal jsem nějak fajn. Takže tady teďka je Samo. Jak tak koukám, máš Uzumaki, tady to je pěkná verze, All You Need Is Kill, Planetes. A máš i první díl Pluta. Snad se ti to podaří co nejdřív dozbírat. Je to skvělá série od Naoki Urasavy. Bleach, to jsou novely? Nebo já myslím, že to jsou light novely, takže jsou docela tlustý. Tak jsem zjistil, jestli si to přečet nebo ne. Silent Voice Box Set, skvělý. A ještě ty máš Meshul 1 až 2. Teďka jsem koupil volumku 2 znova a Samurai Champloo. Myslím si, že to je, že první anime bylo a potom udělali mangu, takže to není jako podle, to anime není podle mangy, ale je to naopak. Nějaký český série. Taky moc pěkná sbírka. Teďka tady máme Asurami. Tak jdeme se podívat, ty si myslím, že teďka prodává celou svoji sbírku. Takže tady to si prodával a nějaký japonský volumka, co to je? To je Tokyo Revengers. Zajímavý. Tak a jdeme na poslední sbírku, to je od Rosta Rostia. Moje manga kolekce, zatím sbírám jenom mangy v češtině, protože Chainsaw Man ani nic jiného, co chci koupit, nemají skladem. No bohužel takhle funguje manga collecting, no tak se jdeme podívat na tvoji českou sbírku. My Hero Academia, prostě to bych nekoupil jenom kvůli tomu, že udělali prostě dvě volumka žlutě ty čísla, to je prostě proč? Mě zajímá, kdo to vymyslel, ale jinak ta verze je pěkná. Zabiják démonů, pěkný útok titánů, teďka to koukám poslední sérii, docela mě to baví. A potom tady máš hodně dílů Naruta. 1 až 30, 52, proč tady máš naopak?
To je fakt zajímavý, ale pěkně jsi to udělal, že to máš všechno na jedné fotce. Moc ti děkuju. Takže teď to bude k tomu videu 6, snad se vám líbily sbírky mých fanoušků, vás, byly moc pěkný, dneska to byly fakt pěkný a zajímavý série, takže dejte like, odběr a těšte se na další video. Čus!